potápěcké prodejně CZ. Chtěl bych vám představit tyhle pěkné likrové trika od firmy Hiko, které se prodávají pod názvem Shite Plus. Tyto trika jsou velice z kvalitního materiálu nylon likra, jak vidíte, barva modrá s pěkným vzorem. Kombinace jsou modrá a černá a také s dlouhým a s krátkým rukávem, který vidíme. Vyrábí se i v pánské a dámské variantě. Ta dámská varianta, ta barva je stejná, akorát u jednoho vzoru toho černého, v té černé variantě, tak není zelená barva použitá, ale světle růžová barva. Ohledně toho materiálu, kterému se vrátím, povrch velmi příjemná hustá likra, ta vnitřní strana je úplně super jemná, taková plíšová vrstva, je to vlastně česaná likra, i v názvu vlastně je plíš, že? Takže ta vrstva ona je opravdu příjemně taková plíšová hebka. Výhoda tady téhle česané likry je, že triko, které když máme na sobě, tak díky tady té česané likře, tak už je daleko lépe dýchá a tolik se nelepí. Výhoda toho trika, že je velice příjemné, je i plochy, že jsou použity ploché švy, takže opravdu nás nikde netlačí. Límeček, takový menší zvedáček, moc pěkné barvy. Krásné ponory a ahoj!